Pro královský majestát a blahobyt země, pro magickou záři, stálost a zlatý lesk. Po celá staletí v černé hlubině do skály tesali dávní kverkové, až k životu přivedli dole zcela jiný svět. Kolik osudů a kolik příběhů, kolik radosti, kolik bolesti a utrpení, kolik naděje a kolik zklamání spojila v jeden čas jedna touha, již dnes říkáme Zlatý věk. Dávno utichl zpěv želízek a mlátků a podzemní chrám pomalu zapadal v prach. Jen černá mastnota po ohni kahanců ulpěla na stěnách, s vodou tekoucí neznámo kam. Je cítit chladný dech, jak z jícnu spícího draka, a černí andělé na klenbách teď zdobí dílo lidské, jenž rozkvetlo v krásný květ s barvou zdejšího zlata. Tam, v hlubinách téměř pekelných, kde naši předkové utkali síť podzemních cest s přáním jediným získat zlatý kov v křemených žilách ukrytý. Ten kov, jemuž vděčíme za naše bohatství i vědění, za slávu, sílu či naše životy, někdy však i bídu a utrpení. Proto vzdejme hold jejich odvaze, námaze i odhodlání a sestupme s pokorou do prastarého dolu, jenž název nese Sancta Maria de Victoria, důl Panny Marie Vítězné. V samém srdci Čech protéká okouzlujícím krajem nespoutaná řeka, již staří Keltové říkali Zazoa, tedy Sázava. Očméně byla zdejší zem úrodná, o to více dávala lidem ten nejcennější a tolik potřebný drahý kov – zlato. Město, které zde díky tomu vzniklo, dostalo název Jílové a již za doby předhusitské se stalo nejdůležitějším evropským nalezištěm zlata vůbec. Postupně zde byly otvírány stovky dolů a štol. Ale ne každé nově otevřené důlní dílo bylo tak bohaté na zlato, aby splnilo očekávání jeho majitelů. V jeho západním směru od Jílového, v návrší svaté Anny, na takzvaném kocourském žilném pásmu, se nachází hned několik významných středověkých dolů. Důl Petr, Starý Žampach, Svatý Václav, či důl v Rejžích. O většině jílovských dolů nám mnoho archivních zpráv nezůstalo, ale jednou z mála výjimek je právě posledně jmenovaný důl v Rejžích. O němž jsou archivní záznamy již z roku 1535, kdy ho získal jakýsi Adam z Prahy. V roce 1618 však začíná evropský ozbrojený konflikt známý jako 30letá válka a důl je opuštěn a zatopen. Až po této válce se zde znovu začíná těžit a důl je přejmenován na důl Panny Marie Vítězné. Zlato vždy přitahovalo různé dobrodruhy a podnikavce a nejinak tomu bylo i na Marii Vítězné. V lednu roku 1710 se zde stává hlavním těžařem největší malíř českého baroka Petr Brandl. Z archivních zápisů se můžeme dočíst, že hned druhý den zde získal pěkný nálom zlaté rudy a i další těžba byla velmi úspěšná. Bujarý a nespoutaný život malíře, ale i nepořádek v účetnictví však vedl po 5 letech k rozpadu těžařstva a ukončení těžby. Brzy se však dolu ujímá nové těžařstvo a ročně zde těží 3 až 3,5 kilogramu zlata.
To se zde často nachází až v půlkilových závalcích, takzvaných falech. Byly zde však nalezeny i takzvané hanštány o váze větší než 1 kg. Největší z nich vážil skoro 3 kg. Jak archivní zprávy uvádějí, šlo o pucek rudy, jakoby zlatým plechem pobitý. To, že byl důl v období baroka velmi významný, ukazuje i fakt, že se tu za necelých 50 let vytěžilo více jak 60 kilo zlata, tedy téměř polovina toho, co v celém Jílovském revíru za celé 18. století. Z toho důvodu se začala nedaleko od dolu razit pomocná výtažná šachta, která však už nebyla dokončena. Roku 1743 byl důl pro nastalou válku o habsburské dědictví znovu opuštěn a zatopen. Právě voda způsobovala tehdejším havířům mnoho vrásek na čele. Ta se zde musela složitě přečerpávat systémem dřevěných pump a vodotěžného stroje, a to z hloubky až 200 metrů. Od vyčerpávající a nikdy nekončící práce s vodou mělo pomoci prodloužení dědičné starokocourské štoly ústící ve Studeném, která měla celý důl podejít a odvodnit. To se však dlouho nevedlo a výnosnost dolu tak postupně klesala, a to až na necelých 0,5 gramu zlata na vytěženou tunu rudniny. Teprve v roce 1756 došla dědičná štola v hloubce 100 metrů pod důl Marie Vítězné. Štola pak pokračovala dál až do Jílového, kde se roku 1775 spojila s dolem svatého Jana Křtitele a se svou délkou 2,5 kilometru je dodnes nejdelší zdejší štolou. V té době však byl důl Panny Marie Vítězné již 14 let opuštěn. I když se zde pak několikrát dělal průzkum za účelem obnovy těžby, zlato se zde již nenašlo. Poslední průzkumnou otvírku zde dělali v 50. letech 20. století rudné doly Příbram. Pod vedením lesce Josefa Gutweila z nedalekých Kabátů bylo štolové patro opatřeno kolejemi a dřevěnými výstužemi, ale ani tento průzkum nebyl úspěšný a k obnově těžby už nikdy nedošlo. Ačkoliv by se mohlo zdát, že zde jeden velký příběh skončil a důl zůstal navždy opuštěn a zasypán, v roce 2013 získal práva a povinnosti k dolu Hornicko-archeologický spolek Jámy za účelem zajištění a zpřístupnění dolu pro odbornou i širší veřejnost. Začal se tak psát zcela jiný příběh, který, doufejme, bude minimálně stejně tak dlouhý a zajímavý jako ten předešlý. Na Jílovském revíru je sympatický to, že tady dělá několik skupin lidí, kteří neustále objevují nové a nové štoly a šachty. A že kdyby stejné množství lidí dělalo třeba v Kutné Hoře nebo v jiných revírech, tak bychom objevili asi naprosto nečekané věci. V této horní části, co my vidíme? Vidíme celý poruchový pásmo, kde v podloží jsou grafitické břidlice, hodně jako rozklouzaný. A to je vidět, že tady to prasklo několikrát, to vyhojený kalcitem, křemenem, tady zase jako malá žilka. A to, že to vlastně bylo těžený, tak doklad je vlastně tady nade mnou, že brali, pokud možno na šívku, kus teda toho drceného pásma, ale co bylo zlatonosný, já vlastně nevím. Typoval bych si možná nějaký místa na tomhletom křemeni.
Zlatá ložiska v Jílovém jsou vázána na Jílovské pásmo. Je to struktura vulkanická, dlouhá více jak 50 km, široká běžně 2, 3 nebo 5 km. A bylo to pásmo, které asi leželo v ostrovním oblouku. A my do dneška máme v těch ostrovních obloucích, kde jsou vulkanity pod mořem, kde dochází k velkému loužení kovů. Známe celou řadu lokalit, nejenom zlata, ale stříbra, mědi a dalších prvků. Tady nade mnou je takový pěkný místo, kde je vidět čočkovitý vývoj žíly v rámci té drcené polohy. A to nám vlastně říká možná něco o charakteru zrudnění v tomhletom dole. Je vidět, že když ta žíla někde praskne, tak ona praská nerovnoměrně. Někdy je ten zlom hladký, ale jindy právě se vytvářejí volná místa, kudy mohou s nás vystupovat ty rudodárné roztoky. Ty pak někdy vytvářejí struktury, které se podobají rudním sloupům, a taky se jim říká rudní sloupy. Pro tento důl jsou typické velké kusy zlata. A je to zřejmě právě způsobeno tím hodně nerovnoměrným rozpohybováním toho skalního masivu, který umožnil průchod těch rudodárných roztoků jenom v určitých místech. Co tady vidíme, je zase velice jako pěkný vývoj té žíloviny. Ona je vlastně dvojnásobná, takže horníci nechávali tuhletu polohu, tuhletu lávku vlastně netknutou a šli po té horní části. A tam ještě možná zajímavější to, že ani tak nezajímala možná tak ta třemená žíla, a že více zajímal to drcený pásmo, ten tektonizovaný díl. A potom jako hned metr pod tím je velice pečlivě, možná ukážu, další dobývka, jo, a to je úplně jako vidět, jak člověk si představí, jak tady seděli a trpělivě, prostě mnoho hodin a velmi pečlivě prostě vybírali tuhletu žílovinu. Tomu jim sloužila celá řada dřevěných zařízení, že to bylo nejvíc, takže měli různá sedátka, klínkovali to, měli necičky, které byly buď to na jalovinu, když byly velké, jo, nebo byly na rudou, když byly menší. Jako mimochodem, takovéhle necičky uvidíte třeba v muzeu v Halajnu, a tam jsou ze starší doby bronzové, to znamená, to je věc, která se používá 4000 let. Jak staré je dolování zlata? Vlastně my to pořádně nevíme, protože ti pravěcí horníci vybírali ty nejbohatší části ložisek. Většinou to byla rýžoviska, anebo to byly výchozy rud. A pozdější těžba, která se vracela, tak vlastně přibírala stále víc a víc tu chudší rudu. Voda v podzemí je vždycky krásná. A když vede do nějakých neznámých prostor, tak je ještě o to tajemnější. Tato dobývka pochází z dob malíře Petra Brandla, který důl vlastnil. To už je zase kousek jako baroka. Bylo by jednoduché sem pozvat potápěče, že aby se potopili, ale oni by všechno zvířili. A hlavně by mohli zničit kusy dobové dřevěné výstroje, možná i vodotěžní zařízení, které bychom čekali prostě o patírko níž. Jaké jsou hlavní hodnoty zdejšího dolu Panny Marie Vítězné? Já vlastně za těch mnoho let jsem viděl značnou část jílovského podzemí, takže možná mohu srovnávat. To, co mě se tenhle zdejším dole líbí, jsou ty dvě úklonné jámy po žíle. Tom dál, co je tady velmi krásné, je ta detailní práce na těch dobývkách. To znamená, většina dolu je opadaná, ale tady já si umím velmi dobře představit ty horníky, jak tady vlastně sedějí a pracují. Ale to celé je dáno tím zvláštním charakterem žilné výplně. Vidíte se, tady byla těžena skoro metr mocná poloha,
takového tektonizovaného jílu. Jo? A to je ta ruda, to je ta rudnina. Zatímco na většině míst po jílovém najdete buď to křemené žíly, anebo křemené žilky, které vytváří takové jako síťový. Takže z geologického hlediska tohle mi přijde být něco jako neobvyklého a tím, jak ta hornina je poměrně měkká, tak se zachovala málo kde, ale tady je to docela dobře vidět. Jinak to, co také je neméně zajímavé, je to, že když si běžný člověk představí průzkum Zlatého dolu, tak je to něco jako hollywoodský film Bloudění v chodbách. Ale představte si, že tahle ta celá prostora, nebo skoro celá prostora, byla vyplněná materiálem, který bylo nutné vynosit. Jo, to znamená, de facto je to téměř o trestanecké práci a není to to skvělé prostě odpolední dobrodružství, jaké známe z filmu. Budou to již 3 století, kdy tu země naposledy zlaté slzy uronila. Tam dole, pod vrchem Anenským, za spletí trní a bílí, před zraky všech, ukryto spalo to čarokrásné místo, jemuž i stromy klaněly se. A jen hladová touha s nádechem pohádkové fantazie i nadále přetrvává. Čas od času najdou se i bláhovci, co vědí, že tím největším pokladem, který nás může obohatit, je osud havířů do skalního těla vtesaný. A není lidského konání bez malých či velkých příběhů. Některé známe či objevíme, většina však zůstane navždy v zapomnění. A proto pojď psát příběh nový, nejsi-li lhostejný, jenž bude chloubou a inspirací dalším generacím tak, jako příběhy těch, co tu žili a tvořili před námi. Skrytý svět starého dolu se před tebou otevírá.